Nádherný vlastní útok, který zatím skončil na 6. místo. Uvidíme, co se bylo pustí. Můžu oni zkoušeli jednatky extravu, takže si to rozpěří nemají. A na pepečka to pro ně bude lahoda. Honza, momentálně rozjelová Šplumová, nezaváhá na první přípravě a dneska jeho týmu přetáví určitě řadí dobrý výkon na druhém proudu Klučení, proudat velké Bystřice, což je tak.